Zdravím vás u dalšího týdne zamyšlení, zdravím vás ze Zanzibaru, kam jsme se přesunuli, protože tady máme resort a je to pro nás úplně nová zkušenost. A já jsem chtěl dneska mluvit o našich emocionálních stavech, protože my máme v sobě určitý části, které odpovídají na vnější realitu, protože vnější realita je vlastně neutrální věc, která se sestává z různých událostí, z různých okolností, z různých lidí. A my filtrujeme všechno, co vlastně vidíme, všechno, co děláme, všechno, co vyhodnocujeme, tak filtrujeme skrz nějaký filtr, který je pro nás v tu chvíli danou realitou. A my můžeme se naučit rozeznávat tyhle ty filtry, pokud jsme skutečně schopní se na sebe objektivně dívat trošičku z nadhledu, trošku vidět vlastně ten úhel. Ale není to úplně vždycky jednoduchý, protože představte si, že jedete na sjezdovku a jedete tam s kamarádem a jeden z vás má brejle s takovým tím oranžovým filtrem a druhý má brejle s modrým filtrem. A vy budete vidět sníh oranžově, on bude sníh vidět modře, ale v tu chvíli, když se začnete o tom dohadovat, tak vlastně ani jeden pořádně nemáte pravdu, protože když si sem dáte oba dva ty brýle, tak uvidíte, že ten sníh ve skutečnosti je úplně jiný, že ta realita je úplně jiná, že má bílou barvu, a že ty barvy, které jste viděli, tak to byl vlastně filtr, kterým jste to filtrovali. A my během celého našeho života ty filtry budujeme. Nějakým způsobem zažíváme určitý emoční situace, zažíváme určitý záležitosti, které pro nás jsou příjemné a které pro nás nejsou příjemné. A podle toho vzorce bolest a potěšení se vlastně orientujeme. To znamená, že my buď zažíváme bolest a ty věci potom jako vytěsníme, nebo snažíme se vyhnout těm věcem, které nám přinášejí bolest. A každý máme nějakou strategii pro to, aby jsme se vyhnuli věcem, které nám přinášejí bolest. A zároveň vlastně všichni chceme zažívat potěšení, takže se snažíme dělat a opakovat věci, které nám přinášejí potěšení. A to v nás vytváří právě ty filtry, protože podle toho vlastně hodnotíme tu situaci. Ale docela důležitý je si začít všímat toho, co vlastně se v našem životě opakuje. Jestli vlastně opakujeme některé situace, jestli opakujeme některé vztahy, jestli opakujeme některé vzorce v práci, jestli máme něco, co nám vlastně nepřináší úplně ten nejlepší možný výsledek. A je důležitý se podívat na to, že jsou to vždycky nějaké části v nás, takže my se můžeme naučit vlastně vnímat ty pocity, protože to, co se děje ve vnějším světě, tak je vlastně ne to, co zažíváme, ale to, co interpretujeme. To znamená, říkáme o tom určitý věci, vyprávíme o tom určitý příběhy. A to souvisí s nějakou částí uvnitř v nás, která vlastně se může střídat. Může to být chvíli takhle, může to být chvíli takhle, může to být podle nálady, může to být podle situace. Když jsme ve stresu, tak vidíme jiné věci, když jsme zase uvolnění, tak vidíme jiné věci. A to potom rozhoduje, jak se chováme v té vnější realitě a my tím budujeme, stavíme ty kostky na sebe a vytváříme z toho potom ten svůj vlastní svět, ve kterým potom všechno nějakým způsobem odpovídá tomu, čemu jsme věřili. To znamená, že my si vytváříme ten svět a pak v něm vytváříme ty potvrzení pro to, že to, co vidíme a jak to vidíme, tak je ve skutečnosti pravda. Já si myslím, že pokud byste chtěli s tímhle s tím nějak víc pracovat, tak je dobrý si vzít tužku a papír a napsat si věci, které se vám opakují. Podívat se na různé oblasti svého života, jestli vám přinášejí to, co byste v nich chtěli. Jestli v každé oblasti toho života jste spokojení. Protože pokud tam nejste spokojení, pak definitivně opakujete určitý vzorce, který vás vedou k tomu neúspěchu v té dané oblasti. Jo? A ty vytváří i ty filtry a skrze ty to vidíte. Takže máte pocit, že to je realita, ale další člověk, který se bude na vás dívat v té samé situaci, tak bude mít úplně jinou verzi vlastně toho, co prožívá a jak se v tom hlavně cítí. Jo? Takže jestli chcete si z toho udělat nějaké cvičení z tohoto týdenní zamyšlení, tak se podívejte na to, kde se vám opakují ve vašem životě nefunkční věci. Kde se opakují věci, které vám nedávají smysl, nebo které vás vedou do pocitů, které jsou spíš stres, frustrace, možná nějaká úzkost, strach a podobně. A zase se napište naopak situace, ve které zažíváte radost, ve které zažíváte takový to zdravý nadšení, takovou tu touhu objevovat vlastně, takovou tu vizi na to, kam byste se chtěli dostat. Takže napište si tyhle ty situace, rozdělte si je podle těch emocí, protože to je pro vás takový vodítko, a potom se podívejte, jaký vzorce se opakujou vlastně v těch daných věcech. A zkuste vzít ty věci, ty vzorce, které uvidíte v těch situacích, které vám přinášejí radost, které vám přinášejí to naplnění, které vám přinášejí další a další věci, které by se dali nazvat pozitivní nebo hezký. A
podívejte se na to, kde zase se vám opakují vzorce v tom místě, kde se necítíte dobře, jo? A pojďte rozebrat ty vzorce a říct si, aha, tohle možná opakuju, protože to dělala moje máma, možná tohle opakuju, protože jsme na to byli doma zvyklí, možná tohle opakuju, protože jsem to dělal už milionkrát, ale možná bych to nemusel opakovat, protože mi to nepřináší nic dobrýho. A tam je vlastně jakoby to místo, kde začíná ta změna. Takže jo, mějte se skvěle, napište mi do komentářů, napište mi do e-mailu a těším se na další týden zamyšlení. Ahoj.